Sraz historických vojenských vozidel a obec Zvole. Rovnítko mezi tyto dva pojmy dávají organizátoři akce Moravskou úvratí již po 35. Bližší informace má pro nás organizátorka Marcela Gašpárková. Takže jedná se o akci Moravskou úvratí, je to 35. ročník, kde se vlastně scházejí veteráni vojenský, různý vozidla z americké armády, z německé. Jedná se o to, že se tady lidi sejdou, kteří se věnují téhle problematice, spolu pokecají, jezdí trošku spolu, dělají si různé výšky a pak se dělá takový závod, který vlastně jedou podle určitého itineráře a vlastně každý jede na čas, takže vítězi jsou samozřejmě odměněni. Letošní ročník je, jak říkáte, 35. Kde vznikla tato akce? Kde vznikl ten nápad na ní? No, nápad vznikl u mého přítele, který se tomu už věnuje asi v roku 1994. Má to jako svoje jednak podnikání a i zálibu, takže ty lidi se začali tak jako nezávazně scházet a už vlastně 35 let to takhle funguje každý rok, bez nějaký propagace, bez nějakých pozvánek, takže v podstatě každý ví, kdy se to koná a vlastně přijde. Kolik historických vozidel se k vám tak řádově sjede a máte i mezinárodní účast? No tak většinou to bývá tak asi 100 až 150 vozidel. Samozřejmě, že jsou tady lidi z celého světa, jako je Německo, i Slovensko, Polsko, Itálie, takže jsou tady fakt lidi z celého světa. Na objížďku areálu nás vzal Tomáš Kunštácký. Čím jsme to jeli vlastně? Je to Ford GPV z roku 1943, jinak je to obdoba vozidla Willys a tyhle ty vozidla vlastně vyhrály druhou světovou válku. Vy jste sběratel těchto historických vozidel, je to tak? No tak nějaký starý auta a motorky doma určitě mám, no, takže dalo by se říct, že jo. Tato akce ve Zvoli, co pro vás znamená a pokolikáte tady jste? No tak já jsem sem začal jezdit ještě jako student někdy v 80. letech. Ještě za druhého totáče byly jezdy na autech, nebyly. Takže v podstatě 35. ročník, tak no každým rokem. No. Když se podíváte na ta historická vozidla, tak co vás tak nejvíc zaujme vždycky? Mě vždycky zaujme něco nového, ne jako nového, nově zrenovovaného, co jsem ještě neviděl. A protože tady kluci umí dělat pěkné renovace, tak každým rokem se zde objeví nějaký nový skvost. Tahač třeba tanku nebo prostě nějaká lahůdka sběratelská. Myslím, že asi největší rarita je ta, kterou máme zrovna tady za sebou, to je vozidlo FAMO. Je to vlastně tahač tanků, který měli německý vojáci, takže myslím, že to je asi takové nejoblíbenější vozidlo, jako nejzajímavější. Tak jaký je váš vztah k historickým vozidlům? Už od malička jezdíme na srazy a v podstatě jako malé dítě už jsme jezdili tady jak do Mohelnice, tak na různé srazy Plzeň, takže velice dobrý. A odkud jste? Frýdek Místek. Frýdek Místek. A v jakém vozidle teď sedíte? Jeep. Jeep. A víc o tom nevíte? nebo jste poučená? Ne. Jo. Tak třeba bych tak jako typla... V podstatě Jeep udělal můj taťka, udělal ještě i bratrovi tam to další vlastně ten model, jezdíme celá rodina a dneska nás jelo třeba 7 Jeepů kolona. Jak hodnotíte tady ten sraz, tady tu atmosféru ve Zvoli? No, úžasné, jako vždycky, skvělý pan Lehár. Odkud jste přijeli a s jakým vozidlem? Ze Šumperka a tady to je MUT s kanonem. Co to znamená? To MUT? To je zkrátka Military Utility Tactical Truck a je to v podstatě mezi Willysem a Hammerem auto. K čemu toto vozidlo dříve sloužilo? No, tak tohle přímo bylo jako stíhač tanku,
to mělo vlastně 105 mm kanon, který by jako třeba na té 34 byly většinou 85, takže je to dost silný, dost velká ráže no, na tank. Tady s tím jeepem, je to 43. rok, je to jeep invazní, který přijel přes kanál, když byla invaze spojenců. A jeep sloužil v Přelouči u armády a když to u armády skončilo, tak šel prodat do civilu, tak si ho koupil jeden můj kamarád a kamarád zemřel a paní říkala, že by byla ráda, kdyby ten jeep pokračoval a měl ho já, tak jsem ho koupil já. No, přijeli jsme s technikou, tady německé motorky, tamhle německý partywagen, to je jakoby. A potom tady vlastně z jižní garáže jsou ty dva jeepy. Jsem tady teda osobně, já jsem tady poprvé, šéf teda už je víckrát, ale jako je to parádní atmosféra, úplně dokonalý. So we are the fun vehicles from Poland and we like to be here because this is absolutely amazing atmosphere and we like this place because of the beer, because of the happy people. I see here plenty happy people. It's especially very exciting in a COVID time, because in a COVID time people are very sad. Today and here we are happy and forgot about any problems. Hlavním organizátorem už je teď mladý syn, vlastně, který to organizuje a vlastně děkujeme spoustu kamarádům a přátelům, kteří nám samozřejmě pomáhají, protože takovouhle akci se nedá pořádat jednou osobou, takže bych tímto chtěla všem poděkovat, kteří nám pomáhají a vlastně pomohli nám, aby se vůbec tenhle sraz konal a udělal radost ostatním lidem.